Dobrý den, opět se vám hlásím z Lážovic a dneska tady probíhá příprava na máje. A koho jiného bych se měl zeptat, než našeho starosty Jirky. Ahoj Jirko. Ahoj Davide. Proč jsem jak probíhají takové přípravy na máje? Tak je to velmi složitý, museli jsme se o ty úkoly nějak podělit a nejprve jsme přivezli nějaký nábytek, aby bylo na čem sedět, pak jsme přivezli břízky z lesa, který se teďko zdobějí a nakonec přivezem májku, kterou budeme stavět. A jakou pak budeme mít májku? Tak my budeme mít letos modřín, protože tady nedaleko je jeden k poražení, tak ho využijeme na to. Jo, takže všichni mají smrčky a Lážovice frajeři modřín, jo? Přesně tak. Ale prosím, kolikátým rokem tady probíhá máje? Ono to bylo na chvilku utlumený nějak? Tak naposledy tady byli v 93. roce a před 3 lety jsme začali to obnovovat, a takže 3. rokem za mě je to tady zase obnovený a tak nějak se to začíná udržovat znova. No dobrý, hele, a prosím tebe, bude se chodit po vesnici, holky, kapela a tak, jako to bývalo? No tak to letos ještě ne, ale na příští rok už to plánujeme, protože letos v současné době tady ještě pojedou rally, takže to bude taky souběžný, takže by to nebylo technicky možný. Tak já se jdu zeptat kluku, jak jim to jde, jo? Dobře. Mišáku, co to máš za vercajk? Jsou kombinačky, vole. Rukama, jo? Nemáš na to něco jiného? Tak jsou na to věci, a kdo by proto chodil, vole? Máš trajekt. Nazdar, Mišáku, co to tady děláš? Čau, kamaráde. Hele, moje májové představy jsou úplně jiný, protože by to měly zdobit holky a ne frajeři, jo. A čekám, až otevřou hospodu, tak abych se nenudil, tak tady něco nazdobím, no. No to jsem se chtěl zeptat, kde jsou ženský? No tak ženských je tady dost, ale ty mají jiné povinnosti, buď se to učí do školy, nebo to lítá někde za klukama a my starý pitomci podívej na Fandu, jak mu to jde od ruky. No, já se na něj jdu podívat a jdu se ho taky zeptat. Čau Fando, co ty to tady děláš? Čau, dobem. A proč ty a ne holky? Žádný, nejsou tady. Kde jsou? To vidíš, ne? Já nevím, kde jsou. A baví tě to? Hrozně. A jak se těšíš na zítřek na máje? Jo, celkem jo. Ahoj Jitko. No ahoj Davide. Kolikátej je to tvůj věneček za život? Ježíš, tak to nevím. Moc jich bylo. A když jsi byla mladá, chodila jsi za družičku taky na máji? Chodila, 2x jsem byla. A jak jsi dopadla po té procházce po Lážovicích? No, já nevím, jestli to můžu komentovat. Dobře jsem dopadla. Opila? No, šla jsem domů bosá s věnečkem na hlavě. Jitko, já bych tě chtěl hrozně moc poděkovat za všechny, za věneček, je nádherné, kde jsi to naučila? To šlo samo. Úplně samo? Úplně samo. No dobrá. Jak sami vidíte, Majka nám stojí a pro vesničku CZ z Lážovic David Greger.